Bacha! Bouchá jenom dole? Ne, no pak ne. To je a to je všechno? Já nevím. To mě to plácá? Pak bude hořet chlapa nakonec. Mě prší do očí. To za 13 stojí. Co se dělo minulý rok? Jsme měli ty koule, nikomu to nehořelo. A skončilo to tak, že jsme... Dobře to vyhrálo. Dobře, že jsme to vyhrálo. Zbouďo, zpátek, Čeviči, když to hoří? Jak to natačím, víš, Myšku? Já vím. Hajte pomoct, to by si někdo odpalovat, ne? A 250 gram. To by to hodí. Hej, běžte se podívat, jestli je to všechno! Konec? To už jsem se zvedl. Ještě to už kontrolovat. Jo, je to pěkné, no. Ne, ještě mi chutí, hele. Jo? Ještě musíš vydržet. Jestli už to je všechno. To bylo pěkné. Je, to už fajné. Jo, kdyby mi to nepršilo skoro na oči. Hej, ale tak máme nejlepší ohňostroj široko daleko. Hej, to je úplně plno kouře, to se nedá dýchat. To je sama stíra jako. Já ten dež do toho, to jsem ještě nezažil. To je smrát. No aby na semestra přišelo, to myslím nezažil asi ještě nikdo. Milion za ty vole, za ohňostroj. Už si dokážu koupit kravičku za tu kravičku. Přesně tak. A ještě k tomu jsem tam napřil trávit, víš jak, vypadá má. Já si jdu příští rok na mistrovství ohňostroj. Ty prdě, to byla krásná. To byla nádherná. Má víc kravalu než světla, ale. Ty brďo, to je krásné. Wow. A až mám strach, normálně. To jsou jeby, ty. Je to všechno? Hej, Lucky, běž to zkontrolovat.